Máme tu první díl tohohle vozidla a zjistili jsme to, že těsně pod hlavou je šluz, kaput, takže musíme si to odstrojit, zhodit hlavu. Těsně už je koupené, poslat hlavu na srovnání, přebrousíme si ventilové sedla, hlavu si vyčistíme krásně a bude to, no. Kurňa, palivo, snad ty kable jsou trošku delší, že si tu hlavu můžu potáhnout a odšroubovat ten zbytek. Kurva, tam je ještě vodík. Tady je nějaký kábel. Ten je krátký, už není. Trochu nahoru, pojď. Co nás zase tady drží? Hej, kokos. Tady další kabel. Jakási podložka z toho. Ten klíč, tu 13. Hej. Já to sundám, to sání, a potom se ozvu. Tak sání stejně nesundám, bo tam je hovno přístup, ale tak se si odpěl všechno ze sání, všechny přívody a pátečky a kable. No tak jdem to otevřít. Ty vole. Ještě tam skládáme i ty tyčky, ty vole. Zabrousíme sedla a tak, až se mi vrátí z přebroušení, že srovnají, tak si přebrousíme sedla, vyčistíme si od karbonu, ať to nějak vypadá. Já si myslím, že konec.